že to ceny nemala. A kde je? Išli po nich. Tak doufajme, že prijdú. Ešte nejsme. To je pravda. Takže vážené kolegyně, vážení kolegové, vážení žáci, vítám vás u nás v České republice v rámci projektu Comenius. Also sehr geehrte Kolleginnen und Kolleginnen, mögen Sie bei uns im Rahmen des Programms Comenius hier ganz herzlich willkommen heißen. V hotelu Relax. Im Hotel Relax. Relax v Moravskoslezských Beskydech. In den Mährisch-Schlesischen Beskiden. Budeme tady 3 dny společně prožívat krásné dny. Věříme, že bude pěkné počasí, i když dneska prší. Also wir verbringen hier 3, wir hoffen, ganz schöne Tage. Budeme tady v podstatě do středy. Wir bleiben hier bis Mittwoch. Konkrétní podmínky, za jakých tady budeme spolu soutěžit a spolupracovat, vám řekne moje kolegyně. Also über die konkreten Bedingungen unseres Daseins hier werden Sie meine Kollegin aufklären. Takže dobrý den, vítám vás ještě jednou v hotelu Relax. Ich möchte Sie noch einmal ganz herzlich im Hotel Relax willkommen heißen. Věřím, že se vám tady bude velmi líbit a naše setkání budete vzpomínat velmi příjemně. Wir glauben, es wird hier Ihnen gefallen und Sie werden auf diesen Aufenthalt sehr gern erinnern. Já vás stručně seznámím s programem našich 3 dnů. Also ich sage Ihnen ganz kurz den Plan für die nächsten 3 Tage. Takže teď po našem krátkém setkání bude následovat večeře. Also jetzt, nach dieser kurzen Begrüßung kommt das Mittagessen, das Abendessen. A potom pro studenty volná zábava, seznamování. Und dann kommt die Freizeit für die Schüler. Učitelé, kolegy, dospělé, prosím na 8 hodinu tady do kluhovny naproti. Unsere Kollegen bitten wir Na 8. Für 8 Uhr hier in den Programm. Ja, oder eben ein bisschen Kleingeld. Ja, dann geht das schon mal. In welchem Bus müssen wir? Von den Polen? Ja, genau, mit dem wir gekommen sind. Ne? Zaujali sme si fakta, ale nerozpráva nič, nebralo by nás. Ale tak si rado vidieť na teba kríze. Teraz ide. Zotara som z východu. Dobre, môže byť? Poďme na. Jaj! Dobre, čo? Nevíš, jak se do toho leze, nebo co? Není náhodou spuštěn, bohužel není to bílá voza. Kdo se díval na televizi nebo občas rozhlasu? Ne, není to v tom, že nezaprší voda. A já. Ale když se vám to zdá, že je to dřevěné, tak to není, ale je to ulica a vědět tohle druhého. A navíc vás chci poprosit... robotu. Jak nás děvou, tak budeme při. Ja som myslela, že to je lepšie, nás nemusíte.
Kamenných pískovcových brůzků ručním způsobem, tak jak se dělala asi před 100 lety a dřív. Takový brůsek je na kosu, na nože, na hoblíky, na řeznické nože. Na nůž brůsek namočíme, na pískovci nabrusíme docela dobře a na té břidlici to dohladíme, že se dá s nožem holit. A všechny musí být při práci mokré. Jo? Dřív zabili krávu, roh nevyhodili, udělali s něho krbík, nezrezali jak třeba plechový dnešní. No a takový brůsek byl v každé chalupě, do toho korytka dáte vodu, nabručíte jednu stranu noža, druhou stranu noža, všechny jsou funkční. Jo. Pro lovce jsou tady z rohů zhotovené vábničky, tak trubí jeden. Tak píská srneček a tak plače poraněný zajíček. A tak trubí hospodář lovu a tak trubí loď anebo ponocný. 12. hodina odbyla, každou hodinu trubil, hlásil čas a v noci také hlídal vesnicu. Pro děvčata ozdoby, spony do vlasu, hračky dřevěné pro děti a tady hřebínky ze dřeva a z rohoviny mají tu vlastnost, že při česání nevylučují z vlasů statickou elektřinu, takže nemažu a nešpiní a vlasy jak dřevěně z umělé hmoty. Stařenky, když si rozpletli drdou, měli ho až po zadech a česala se takovým dřevěněm, tak nemusela tak často umývat vlasy. Říkali jim šiváky a každá si ho opatrovala jak oko v hlavě. A tady jsou potom křiváky, zavěráky, ten jak z píšťalku. Ztratíte se, písknete, že na vás najde. Bez píšťalky menší, na svačinu. A malučký ten je na diskotéku pro každý věk. Jo? Po italsky se mu říká piccolino coltello ornamentale. A to ten už má sloví. A když je v lednici ovčí syr nebo klobása, uřežete, navodnete do puse špekový nůž. Vy jste šli do hospody a dali si obložený mísu, tak jich tam má ode mě. A toto je novinka, nůž houbařský. Uřežete hřiba, štětečkem očistíte, hřiba do košíka, nůž zavřete do kapse. Větší, menší, ještě menší. A tady knoflíky z rohoviny, které jsou k ovčím svetrom, ke koženým kabátom. Mám nožík. Ukaž. Katka, já mám nožík. Perfektní. Počkej, ale ho nevím. Počkej, nějaký je krivý. On je ještě taky nerozchodený. Taký milý pán. Tady
Kde je pani riaditeľka? Na to není. Jestli zvyklí chodit, pojďme ďalej. Na balíčka je výsběr pošlice 16. Červík. Ну, я.